Ahoj. Zdravím vás u dnešního videa. Dnes si povíme o případu z Ameriky. Ještě než začneme, poprosím vás, pokud vás baví má tvorba a chcete mě podpořit, zanechte like, komentář, sdílení, odběr kanálu. Moc vám všem děkuji. Kromě YouTube mě také najdete na Instagramu a Facebooku. Informace v popisku videa nebo v připnutém komentáři. Tak a teď už půjdeme na náš dnešní případ. Joseph Kondro se narodil dne 19. května roku 1959 v Market v Michiganu matce z kmene Chipeva a měl dalších šest sourozenců. Po narození ho adoptovali John a Eleanor Kondrovi, kteří ho vychovávali v Iron River v Michiganu, než se rodina přestěhovala do Castle roku ve státě Washington. Navštěvoval katolickou církevní školu. Jak později přiznal policii, Kondro od útlého věku projevoval psychopatické sklony. Mimo jiné se často pral s jinými dětmi, zabíjel zvířata, četně domácích mazlíčků ze sousedství, oháněl se nožem a již v sedmi letech pil alkohol. Tyto rané známky psychopatie Kondro následně podrobně vysvětloval nedostatkem empatie a násilnickými touhami a přirovnával se k aligátorovi, který číhá a občas se přijde nakrmit. Sám také přiznal, že ještě jako nedospělý obtěžoval mladé ženy, s přibývajícím věkem rozvíjel fantazie o vraždách a začal schromažďovat dlouhý trestní rejstřík, který zahrnoval krádeže aut a drobné krádeže, řízení pod vlivem alkoholu, domácí násilí, obchodování s nelegálními látkami a padělání. Kondro měl několik dětí, ale nebyl schopen se o ně postarat s velké části kvůli závislosti na nelegálních látkách a opakovaným problémům se zákonem. Co se stalo? Na počátku 80. let 20. století Byly úřady zmateny nevysvětlitelným zmizením několika mladých slečen v jihozápadním západním Washingtonu. Mezi nimi byla i Chila Silver Niles, 28, minus 20 let, stará slečna s kalami ve státě Washington, která zmizela v roce 1982 cestou na školní autobus. Její nahé tělo bylo nalezeno den po zmizení. Byla znásilněna a uškrcena. Kondro chodil s matkou Čili, ale původně nebyl z činu podezřelý. Druhý den tedy byla nalezena mrtvá. Čila byla nalezena zavražděná dne 21. dubna roku 1982 poblíž Shirley Gordon Road. Dne 20. dubna roku 1982 šla po příjezdové cestě na Martins Bluff Road aby počkala na školní autobus, ale když přijel, nebyla tam. Když se matka dozvěděla, že nedorazila do školy, nahlásila ten večer její zmizení. Dne 15. května roku 1985 se ztratila Rima Traxler, 28, minus 20 let stará, žákyně třetí třídy, základní školy St. Helens, v Longview, ve státě Washington. Rima, známá svou nákloností k umění, nacházela radost a vyjádření v hodinách výtvarné výchovy v předmětu, který jí umožňoval projevit jejího živého a tvořivého ducha. Její láska ke škole byla evidentní, stejně jako její zážná budoucnost, která slibovala mnohem víc, než měl svět možnost vidět. Byla dobře vychovaným, a studijně úspěšným studentem, které nemělo téměř žádné konflikty ani problémy s chováním, a tak měla komunita podezření, že se stala spíše obětí únosu než útěku. Neexistovalo však mnoho stop o tom, kdy a jak přesně zmizela. Kondro se přátelil s ryminými rodiči a v den jejího zmizení zřejmě popíjel pivo s jejím nevlastním otcem. Policie ho vyslechla ale jako zájmovou osobu v případu ho neuvedla. Dne 20. 21. listopadu roku 1996 zmizela 22 minus 10 let stará Kararut poté, co nastoupila do auta na pozemku své střední školy v Montičelu. Stejně jako v případě Rimi Traxler, byla Ruth oblíbenou dívkou bez problémů s chováním, a nebyla podezřelá z útěku. Opět se objevila spojitost s kondrem, ale tentokrát bylo podezření konkrétnější. Kondro byl v dětství přítelem Kařiny matky, znal se i se samotnou obětí a často pobýval v rodinné garáži, než byl kvůli svým chronickým problémům s alkoholem vystěhován. Krátce po zmizení rud byl kondro viděn s tržnými ranami na kůži, které nedokázal vysvětlit a které naznačovali škrávance od dlouhých nechtů, získané při nějakém zápase. Nejpozoruhodnější je, že Ruth v den svého zmizení řekla spolužákovi o svém plánu odejít ze školy a byla viděna, jak nastupuje do kondrova vozidla Pontiac Firebird, což s něj činí poslední osobu, která s ní byla před jejím zmizením viděna. Úřady stále neměly dostatek důkazů k zatčení, ale po bezvýsledném šestitýdenním pátrání se místní detektiv, Scott McDaniel, rozhodl prověřit oblast Mount Solo, poblíž řeky Columbia, o níž bylo známo, že ji Kondro často navštěvuje. Tam policie našla tělo Ruth, opuštěném Volkswagenu. Byla znásilněna a uškrcena. Vozidlo umožnilo uchovat důležité forenzní důkazy a vzorky DNA z místa činu se shodovaly s Kondrem, který byl zatčen za vraždu Rud. Kara je dalším důvodem pro zavedení Meganina zákona a poplachu Amber Alert týkajících se pohřešovaných nedospělých. Její smrt byla zdokumentována jako Cold Case File, biografii v díle nazvaném Jednorožci a aligátoři. Při výslechu se Kondro přiznal, že Rud odvezl na koupaliště v German Creek a poté do opuštěného domu, poblíž řeky Kolumbia, kde ji znásilnil a uškrtil. Aby se vyhnul trestu smrti, uzavřel Kondro a jeho advokáti s prokurátory dohodu, v níž se přiznal k vražděrimi Traxler před více než deseti lety. Kondro vysvětlil, že rodina Traxler ho již znala a měla ho ráda, a že se mu podařilo slečnu přimět, aby nastoupila do jeho vozidla, když zmínil slovo jednorožec což je bezpečnostní heslo, které ji naučili její rodiče a které se naučil od jejího nevlastního otce. Rymus znásilnil, ubil a uškrtil u Germany Creek a zakopal ji vedle stromu. Na základě dohody o vině a trestu byl odsouzen k 55 letům vězení ve Washingtonské státní věznici ve Valavala. Vzhledem k jeho násilnickým sklonům, a trestnímu rejstříku měly úřady silné podezření, že se kromě Rymy a Rut podílel na nevysvětlitelných zmizeních dalších slečen v mladém věku v celém regionu. O kondrově roli ve zmizení čili Silver Niles v roce 1982 byly přesvědčeny zejména vzhledem k nápadným podobnostem ve způsobu jednání mezi jejím případem a případy ostatních slečen, místu činu a skutečnosti, že Kondro chodil se matkou čili. Detektivové ho plánovali dále vyslíchat ohledně ostatních nevyřešených zmizení, ale on se bránil o nich hovořit kvůli obavám z uložení trestu smrti. Dne 3. května roku 2012, 16 dní před svými 53. 50. narozeninami, Kondro ve vězení zemřel na onemocnění jater, pravděpodobně související s infekcí hepatitidou C. Kondrovy případy, jeho oběti a okolnosti jeho činů vzbudili značnou pozornost napříč tištěnými, internetovými i rozhlasovými médii, a to nejen kvůli ohavné povaze, ale také kvůli možným faktorům a důsledkům při rozvoji psychopatie a možnostem psychologických profilů, Identifikovat varovné příznaky a rysy sériových vrahů a násilných zločinců. Takové kriminální profily lze využít k identifikaci zločinců s vysokým rizikem, že se stanou násilnými pachateli, což urychlí jak kroky ke sledování a změně násilného chování, včetně detenčních center pro mladistvé pachatele, tak ochraně potenciálních obětí. Kondro byl profilován Johnem Douglasem z behaviorální vědecké jednotky FBI, jedním ze zakladatelů profilování pachatelů v dokumentárním filmu a následném seriálu Netflixu Mindhunter. Douglas o svém profilování Kondra podrobně pojednal také ve své knize, kterou napsal společně s Markem Olšakerem D. Cross D. Table. Detektivní práce a vyšetřování únosů Rimy a Kary a možnosti Kondrova zapojení do dalších zmizení v oblasti Longview byly uvedeny v několika článcích a knihách o skutečných zločinech, včetně knihy The Longview Serial Killer, autorky Lori Carangelo a v řadě televizních dokumentů. Tak toto je ode mě pro dnešek už vše. Snad jste si užili poslech a dozvěděli jste se o případu, který jste neznali. Já vám děkuji za vaši pozornost a zhlédnutí. Loučím se s vámi a budu se na vás zase těšit u dalších příběhů.